Ještě v rychlosti ukážu, z čeho se mi to skládá, tady ten můj setup. Je tam plachta. Je ale vlastně takhle jako podhrnutá. Přichycená by držela. Alumatka je v té plachtě pod hamakou. V hamace je karimatka nafukovací a spacák. A vlastně ta moskytiera, kterou tam nechávám celoročně, tak taky udržuje teplý vzduch, taky udržuje teplo. A když fouká vítr, nebo to opravdu je chladno, tak se snažím ještě tu plachtu svázat tak, aby vlastně tady tenhle ten konec byl jakoby prostě co nejvíc takhle utěsněný. Aby mi tam vlastně netáhlo na nohy. Ano, samozřejmě vždycky to bude větrat. A nevím, co se bude srážet v kost, ale nám s tím problém do hamaky mi to neteče. Zůstává to v té plachtě.